pro vás někdo přišel hasit, čím, jak to bylo? Volákali, bouchali a nás vyhnali a... A teďka jdu pro vražky nebo mě praž to bude a... Tak váš byt není na štěstí asi k ničem, že? Tady, mě to tady dole a... Tady. Naši ti nahoře, že? Chodáci. Díky moc. Děkuji. Byly tady jednotky vlastně z toho bývalého okresu od Brechtic, Jindřichova, pravděpodobně až po Dolní Moravici. Pokud je mi známo, rychlý záchranný sbor vlastně kompletní stavě z toho bývalého okresu Brunka. Jak ty plameny šlehaly vysoko, jak to vypadalo? Byl tady zmatek? No, zmatek tady ani nebyl, oni to měli dobře zorganizovaný hasiči. Obytovatelé vlastně všechny vyvezli ven. Plameny se rozšiřovaly, tady to vidíte krásně, jak to šlo z toho bytu všechno nahoru, potom se tahle celou střechu do té levé strany a měli velkou smůlu, že foukal vítr, že to všechno rozfoukávalo. I mnoho ten zásah mohl trvat? No, trhal minimálně od po té 7 hodině nějak do 2 hodin, do rána. Pak to pochopím, do rána ještě udržovali celý a nadřeli se tady kluci, zmrzli a chudáci lidi ještě kolem, že? To všechno promušený a nezmrzený do rána, to nevím, co tady budou dělat. Prostě.